Los Santos žije okolo 4 milionů obyvatel. O tyto občany se někdo musí postarat, i v jejich nejtěžších chvílích. Takzvaní andělé Los Santos. Lidé, kteří nás zachraňují 24 hodin denně, 7 dní v týdnu. I tito lidé mohou snadno dojít k úhoně a proto bychom je měli respektovat. V dokumentu Los Santos 911 uvidíte, jak to vypadá z druhé strany záchranných složek, jak se připraví před výjezdy a co všechno musí zvládnout. Policejní sbor Los Santos. Hasičská stanice číslo 7. Pillbox Hill Medical Center. V tomto dokumentu vidíte spoustu emocí a kuriózních případů, se kterými se záchranné složky musí potýkat. A hlavně realitu. Los Santos 911. V dnešním prvním díle se podíváme na leteckou záchrannou službu, kterou nás provede pan Sullenberger a jeho tým. Letecké záchranné služby nejsou jenom o létání a zachraňování zraněných, ale v zákulisí toho všeho se skrývá spousta příprav, ať už psychických, tak i technických. Sám pan Sullenberger nám poskytl pár informací o jejich technice, abychom vůbec věděli, do čeho vlastně nastupujeme. Tak, abych to tak nějak představil a dal na úvod, tak za mnou stojí stroj Augusta Wasteland AW-139. Je to střední dvoumotorový víceúčelový vrtulník, vyráběný britsko-italskou společností Augusta Wasteland. Je to vrtulník klasické koncepce s pětilistým rotorem a čtyřlistým vyrovnávacím. Je používání tak vojenské účely. My ho používáme v konfiguraci pro leteckou záchrannou službu. Posádka jsou pilot, kopilot a může uvést až 15 osob. Délka je 16,6 metru, průměrnost na rotoru je 13,8 metru a výška vrtulníku samotného je 5 metrů. Vzletová hmotnost AW-139 je 6400 kg a poháněné dvěma turbohydrovými motory Pratt & Whitney Canada PT6C. Cestovní rychlost má v průměru 306 km za hodinu, dolet s plnou nádrží 1250 km. Statický dostup je 4682 metrů, praktický dostup je 6096 metrů a stoupavost 10,9 metrů za sekundu. Mými vlastními slovy je to asi jeden z nejlepších vrtulníků, na kterém jsem kdy létal. Vybaven kompletně IFR avionikou. Má v konfiguraci záchranné služby samozřejmě špičkové lékařské vybavení. Je schopný takzvaných, jak my říkáme, zásahu na laně. Má naviják s dvěma navíjecími systémy, z nichž každý unese váhu 1100 kg.
Což znamená, že teoreticky můžeme spouštět až dva zdravotnické záchranáře na jednou. Každopádně, při užitečné matu se používá jen. To znamená, že jsme schopni zásahu jak na souši, tak na vodě. To je ve zkratce o tomhle vrtulníku asi všechno. Hned, co jsme začali natáčet, přišel první výjezd. Výjezd. Zásah elektrickým proudem. Čas. 5:12 ráno. Místo. Davis Avenue. To jsem pro dispeč na poblíž místa nehody. Situace z vrchu je nepřehledná, hledám jste přistání, přepínám a končím. To tento tu sa oné, chcel rozkopať benzínku, tento v čiernom tričku. Máme tu hlášení, že má že elektrický šok niekoho napad. No, a to sa stalo. No, to je tá... A je mu je teraz nejak divne, on nevie čo rozprávať. A teď je takovej zvláštny celý. Tam sa to bojíme, mali by si ho zobrať na kontrolu. Úplne v poriadku. Dostal sa elektrickým šokem? A? Prosím. To vás ani nevnímá. Ale vnímám. Ľudne sa pýtajte, čo chcete, ja vám odpoviem na všetko. Čo je tam? Čo je tenhle? Ježiši, no. Vy čo zás? Vy ste boli na onom. Na hlavných. Vy čo tu robíte, šéfe? Ono, pane, on jak dostal ten šok, tak on potom zbil toho pána tam. Tak o co tady jde? Jsou třeba nosítka no. V nás, ne? To jsem nezbil. No, možná nějaký něco na svázání. To je to trošičku mador. No. Kdo z vás volal záchranku? Já jsem volal. Však ten v černom tričku, protože... nech se to aj odpíká. Ne. Nevím, na že to volal. Tam dostal ránu, víte, elektrickým proudem. Takovou slabší. Kdo? Nebylo moc, ale... Vy? Napadl pána. Ne. Já jsem nikoho nenapadl. No a teď tvrdí, že... Bronsner zkontroluje mu popáleniny na rukách. Ano, jestli jste volali záchranku jenom kvůli tomuhle tomu, tak ten výjezd budete platit. No ano, počuješ, Alexander. Vás to popálil. Já jsem nějak nikoho, já jsem ten dostal ránu. Já jsem dostal s Taserom ránu. Takže to asi není nic vážně si myslím. Informujte policii, hned. No, tak jsi mi zavolal. Tak počkáme. Protože jenom kvůli tomu, že někdo dostal slabý zásah elektrickým proudem. Ale ne, to, o to jenom nejde. To na vás přijde draho. To vás přijde draho. Zvlášť zásah s elektrickým proudem.
Zásahy elektrickým proudem obvykle nejsou sranda. No, ale pokud někdo dostal nějaký slabý zásah, řekněme statickou elektřinou, a musela kvůli tomu startovat letecká záchranka, tak máte problém, pane. No, já jsem nechtěl leteckou, já jsem volal normální. Ohlašoval jste tady zranění elektrickým proudem. To znamená, no, že nám dispečink tohle předával jako vážný případ. Vám klidně přečtu toho, co jsem dostal já, jako zprávu. No však já vím, co jsem vám psal. Máme tu dál elektrickým proudem, tak... Vy máte dispečingu dávat podrobné informace? Ne, oni podle toho vyhodnotí, jestli prošlo sanitku nebo leteckou záchranku. No, tak to jsem nevěděl, ale tam jde o to, že... To je možný, že... Jste... Tak, úplně jsem v pořádku. Tak neklidně stojím u místce. To... Okej. To pak vyřešíte s policií. No, už je tu. Ale to není pan Harrison. No, to je... Strážníku. Máme tady takový menší problém. Byla sem přivolávaná zbytečně letecká záchranná služba. Hlášeno bylo, že tady byl úraz elektrickým proudem a došlo tady k nějakému menšímu zásahu bez vážnějšího zranění. Pánovi se nic nestalo. Právě, jestli ten člověk není kart. O to, jakým způsobem jste to referoval. Volal jste kvůli tomu leteckou záchrannou službu. Bylo to vyhodnoceno jako vážný zásah elektrickým proudem. To znamená, že ten výjezd zaplatíte. Jo, jo. To už si vybavte tady s policajtama. My letíme. Máme na starosti lepší věci. No ale mohl byste ho vyšetřit, jestli je psychicky labilní, šéf. Jak vyšetřit? Já jsem úplně v pořádku. My nejsme psychologové, my jsme letecká záchranná služba. No, ale tu já jsem nevolal. Zvedáme. I takové výjezdy potkávají naše záchranáře. Výjezdy, kvůli kterým své jednotky posílají zbytečně. Takové telefonáty se mohou trestat odnětím svobody až na jeden rok. Tak, muž, který tenhle ten výjezd ohlásil jakým způsobem vážné zranění elektrickým proudem, k čemuž je samozřejmě volána letecká záchranka kvůli rychlosti dopravy, kvůli špičkovému vybavení na palubě a následnému rychlému dopravení do nemocnice. Na neštěstí, když jsme přistali na místě nehody, tak došlo k tomu, že jsme měli velké pochybnosti, protože pravděpodobně k žádnému úrazu elektrickým proudem nedošlo. Spíš nám bylo řečeno, že tam je nějaký psychicky labilní muž. To znamená, že výjezd v hodnotě několika tisíc dolarů vyšel v podstatě vníveč. To znamená, že toto bude následně řešeno s policií a výjezd bude financován tím, kdo ho přivolal. Tak tomhle zásahu asi vše. Bohužel i takovýhle věci se dějou. Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. With the road, Jack, don't you come back no more. What you say? Hit the road, Jack, don't you come back no more, no more, no more, no more. With the road, Jack, don't you come back no more. No more, no more, no more, no more. No more, no more, no more, no more. No more, no more, no more, no more.
Záchranáři na letišti mají klid, odpočívají a mechanici zatím připravují helikoptéru na další výjezd. Uběhlo několik hodin a je po klidu. Výjezd, vážné popáleniny. Čas 14:28. Místo Tonga Drive. Carefire predispatch, startujeme na místo nehody, popálení na ruky. Žádná další vážná zranění. Předpokládaná doba příletu na místo nehody je 8 minut. Přepínám konec. Carefight, dispatch. Přibližně za 6 minut jsme na místě. Přepínám a konec. Máme více informací o tom, jestli je více zraněných? Ne, jen mám napsáno tady od dispečingu popálení na ruky. To strašně pálí, no tak. Musím tě vysadit a najít první parkoviště. Vem si jenom to nejnutnější, nositka přinesu. Dobře. Carefight 8, přistali jsme na místě nehody. Přepínám, končím. Dobrej. Dobrý den, co se stalo? Popálení? Blasnul na motor po přehrátí a tady pan má popálenou ruku. Doufám, že jste mu to chladili, než jsme přijeli my. Nic jinýho? Jenom popálenina? Jenom ta ruka, no. Jak dlouho to je ty od té doby, co se spát? Já skočil vám nějaký puchýr, něco takovýho zarudlá. Tak 10 minut. Jak je na tom? 10 minut. 10 minut. A máte tam nějaký puchýr? Ale jenom se musíte podívat. Nosítka nebo bude schopný přesunout sám? Myslím si, že bude, můžete chodit a myslím, že jo, máte popálen. Ležit ne, hoď mi to na hlavní garáž a ti pak zavolám a přijdeš pro mě, jo? OK. Jinak se nikomu jinému nic nestalo? Ne. Ne, nikdo nic řekl. Až máme auto. Co jste tady dělali? Auto vlastně bylo zaprokovaný blízko toho nastartování a tak se přehřel motor a blaflo to. Tak hlavně, že se nikomu jinému nic nestalo. No.
tak zatím na skle. A vy jste od toho požáru chytnul? On mě trošku chytla ruka, pak jsem nějak jakože utík, snažil jsem se to zásit, tak jsem lehnul jakože od trávy, no. Zvládnete dojít do vrtulníku po svých? Nebo vezmeme nosítka? Budem to muset sterilně přiklít. Tak na to. Jo, já dojdu, normálně v pohodě. Já mu jenom tady to přikryju. Pomalu zvedáme. Dobrý, měl by to dobrý. Staňte, co jsem měl přijít. Zdravou rukou samozřejmě. Airflight 8 pro dispatch. Stabilizován, vědomí, převážen do nemocnice Philbox. Předpokládána doba příletu do nemocnice 5 minut. Života přepínám a končím. To mohu muset chladit. A měli jste ještě štěstí, nemáte to moc popálení. Nevznikli vám ani puchýře. Přijde tak. To je v naprostém pořádku. Opravdu jste si popál jenom ruku, nemáte žádný jiný problémy? No jenom, nejenom ruku, jako nic jiného mě nepálí. Ale to jsem se dá napozděl, no. To se vám postará, jak řekl tady. Sali, jak dlouho ještě? Tam letět? 30 sekund. Rovnou mi prosím, že vyžádej doktora. Pane paciente, dajte pozor, jo? Airflight 8 pro dispatch. Přistáli jsme na box. Předal místním lékařům. Návrat na základnu za přibližně 10 minut. Přepínám konec. No tak při příjezdu na místo událost. Tí jsme postižený spálení nové ruky, naštěstí mu nevznikne ani puchýře, takže léčba, první pomoc byla docela rychlý. Během chvíličky jsme vlastně byli v tom nemocnici a teď ho mají v parádě. To bylo pro dnešní díl všechno. Uvidíme se u příštího dílu. S vámi se loučí Life Invader TV a záchranáři Los Santos.